Halloween přinesl v sobotu 2. listopadu rozvernou náladu obyvatelům Velešína. Náměstí J.V. Kamaríta ovládly strašidelné bytosti. Na všechny malé i velké čekalo zábavné odpoledne. 10 halloweenských stanovišť prověřilo odvahu i pevné nervy všech účastníků. Začínáme u Anděla smrti, u startu. Končíme tamhle ve vězeňském koutku, kde si děti můžou vyzvednout čpekáček. Máme letos dvě vyráběcí stanoviště, co je super, že se zapojují už děti nebo mladí lidi ve věku třeba 14 let, naše děti, tak z toho máme velkou radost, ty už vedou vlastní stanoviště, děti letos si můžou vyzkoušet, já mám čarodějný slalom, nošení bazilištího vejce, máme stanoviště, kde zkouší lektvary a podobně a řekla bych, že letos máme snad víc lidí než loni, takže z toho máme velkou radost, trochu jsme se báli počasí, ale dopadlo to skvěle. Většina dětí dorazila ve strašidelných kostýmech mumií, čarodejnic, černokněžníků, duchů nebo upírů. Nechyběla košťata a další magické dopravní prostředky. Inspirací se staly hrdinové z knižních příběhů, filmových seriálů a pohádek. Prosím, já jsem si ho koupila a Adušce to koupila mamka. Čarodějnice, ta francouzská. Dělala mi to babička a dělali jsme to spolu. A malovala tě taky babička? Jo, jsou to tetovačky a ty pavučiny jsou svítěcí. Já jsem jako kočička, která má i na sobě pavučiny s pavoukem. Jsem na poli, já jsem sám. A mám tady svoji krásnou dýni, kterou bych rád vám věnoval. Já jsem přišla za takovou čarodejnici a moje mamka taky. A máš krásný lampionek, ten si dělala sama? Jo, mamka mi trošku pomohla. To je Harry Potter. Harry Potter? Jo. Já jsem přišla za Jokera. Tam doma už ty rodiči, ty jsou za to a moc se mi tady líbí ta houpací křeslo a všechno. Já už jsem tady asi po pátý na tomhle Halloweenu a moc se mi to líbí. Já jsem přišla za mrtvou nevěstu a moc se mi to tu líbí. Jsem ráda, že tohle místo vytvořili. Pro děti je to super i pro dospělí a jsem ráda, že to je tak veselé a už tu jsem po druhý. Na děti čekala stezka plná dobrodružství, za kterou při splnění všech úkolů dostali zaslouženou odměnu. Tady nosí bazilištní vejce, který je hrozně jedovatý, tudíž se ho nemůžou dotknout. A skákají nebo projdou ty kruhy a za to dostanou značku, že teda tuhle disciplínu absolvovali. Pomícháme tady lektvary, kouzelné lektvary. Jak se ten lektvar jmenuje? Lektvar zoufalství. Co se tam všechno dává? Dračí moč, salamandří popel, strouhaný roh z jednorožce, netopíří drápky, prášek ze skřetí kostí, žabí hlen. Samé dobroty. Samé dobroty. Vyzkoušet si svou tvořivost a trpělivost mohli malí kreativci v tvůrčích dílnách. Pod jejich rukama ožívaly pohádkové postavy i halloweenská zvířátka. Je to dobrý a hodně se mi líbilo, jak tady jsme dělali toho netopíra. A pomáhala ti mamka, nebo jsi to zvládnul celé sám? No, nakreslil jsem si ho sám a babička mi ho vystřihla. V závěru večera na každého čekal opečený šťavnatý špekáček. I letos halloweenské čarodějnické klání přineslo spoustu zábavy a zabodovalo u dětí i dospělých nejvyššími známkami. V sobotu 16. listopadu se ve Velešíně konal už 11. ročník charitativní aukce a bazárku. Od samého počátku je smyslem akce pomoc a podpora dospívajících a nemocných handicapovaných dětí. Je to vlastně charitativní bazárek aukce pro Juráška, který mu je 18 let, ale potřebuje celodenní péči a dohled druhou osobou, kterou mu zajišťuje maminka. Denně ho vozí do stacionáře a protože zůstala sama, protože jim zemřel tatínek tragicky, tak vlastně všechny náklady nese sama, takže jí pomůže vlastně výtěžek na takový ten běžný provoz, jako nákup zimních pneumatik, brýlí, takový ten běžný život. Organizátoři akce v čele s Michálou Jarošovou i letos neúnamně pracovali ještě před samotným bazárkem. Charitativní událost ukázala obrovskou dávku solidarity a schopnost komunity spojit své síly pro dobrý účel. Moc děkujeme Kids Velešín za pomoc s organizací bazárku i aukce s darováním
poukazu za půjčení prostor, a pak darujícím, kteří darují věci, ať do aukce nebo do bazárku, kupujícím, kteří pak si je přijdou koupit, a často si koupí symbolickou věc a nechají nám tady velkou částku, takže moc děkujeme. A vlastně pomocníkům, kamarádkám, známým, kteří nám chodí pomoc s bazárkem. Letošní rok byl rekordní ve věcech, takže to byla velká práce. A tenhle celek dá dohromady pak ten výtěžek, který ve 100% putuje letoš Juráškovi. Zájemci mohli za symbolickou cenu zakoupit různé druhy hraček, knih, oblečení, domácích potřeb a dalších předmětů, které byly darovány na podporu bazárku. Atmosféra byla velmi srdečná a dojemná. Lidé se semkli kolem společného cíle a ochotně přispívali svými nákupy nebo finančními příspěvky. Tak já jsem takový jako vymetač těch bazárků, jelikož mám dvě děti a máme velkou spotřebu, takže já tyhle akce oceňuji. Já jsem za ně ráda, určitě. Co už jste vybrali? Helejte, tam mám kopu na zemi, něco pro sebe, něco dětem, musím všechno podělit. A co říkáte tomu, že to jde na charitativní účely? Jedině schvaluju. Mělo by být víc takových akcí, určitě. Svou sympatickou podobu má bazárek i na Facebooku. Probíhala tam aukce, vydražily se věci za 49 tisíc, vybralo se něco přes 50 tisíc díky štědrosti dárců. Charitativní bazárek s aukcí se stal i letos událostí naplněné štědrostí, laskavostí a nadějí. Výtěžek z akce 85 tisíc korun bude velkou pomocí pro nemocného Juráška a jeho rodiny. V sobotu 30. prosince si v sále kina Velešín dali dostaveníčko Čerti, Čertíci, Čertice a další pohádkové postavy. Pekelný karneval přinesl pro kluky a holky spoustu zábavy. Nechyběly nejrůznější soutěže, kvízy a hravé písničky. Začínali jsme trénováním úklidu, aby byli připraveni na doma, takže tady sbírali míčky, běhali, dost je to bavilo a říkali, že uklízejí rádi. Pak jsme měli nějaký tunely a pak soutěže ve zpívání písničkový a tak tančili jsme. Hudebně divadelní skupina Rybníkáři zahrála známé i méně známé písně, které dokreslily veselou atmosféru a roztančili čertovskou cházku. Karneval vyčaroval dětské úsměvy a radost malých i velkých návštěvníků neznala mezí. Podle hudebních motivů děti poznávali lidové písničky, které si mohli zaspívat do mikrofonu a těšili se i na malování na obličej. Já jsem čela, že Mikuláš je tady a anděl a čelty a se umějí a anděl umě době a já se jmenuji Maluška. Na závěr karnevalu čekalo na děti milé překvapení návštěva Mikuláše s andělem, která se stala krásnou pozvánkou na adventní čas a blížící se Vánoce. Já si to užívám tak, že to dostanu rozkazem, o kterým se nediskutuje, ale dělám to rád. Tak jako je to sranda pro děti a ty si to musí ty svátky trošku navnadit, užít, i když jsme o týden dřív. Ale jako ve spolupráci s andělem to dáme prostě, aby se děti smály a bylo fajn. Já jsem letos podruhé andílek a moc to užívám. Myslím si, že děti mají ze mě radost a připravili si určitě pro nás nějaké básničky a písničky a těší se na nadílku. Každé dítko mělo možnost zaspívat písničku nebo říci básničku za velké podpory svých rodičů. Za svou odvahu děti získaly sladkou odměnu. Pozor na to, milé děti, čarování nejdřív. Něco se mu nepovedlo a tak je čačout. Teda krásný. A co jsi dostala za dáreček? Nějaký ňamky, víš? Jakou písničku jsi zpíval? Pejšku nás. A dostal jsi něco dobrého? Jo. A teď jsem si to i tenhle zbalil. Některý maličky se trošku bojí, ale samozřejmě je to tak, aby se nebáli. Není cílem, aby se báli, ale aby si to užili. Takže v tom duchu se snažíme.